Jak vypadala autička našich dědečků a panenky našich babiček, ukazuje výstava na Chvalském zámku. Sbírka tu nadchla nejen pamětníky, ale také milovníky minulého století. Na naší výstavě, jak si hráli naši prarodiče, najdeme hry a hračky, se kterými si hráli naši dědečkové i babičky, a to i babičky a dědečkové dnešních sedmdesátníků, tak i dětí, kterými je dnes třeba 2 roky. Výstava se pyšní vzácnými kousky. Nejstarší z nich jsou už z dob Rakouska-Uherska. Těch zajímavých zácných je tady hned několik. Mě třeba zaujala právě hra někdy kolem roku 1900, která je psaná už česky, to znamená návod je v češtině a věnuje se vlastně historii naší České republiky. Dříve hraček moc nebylo a některé z nich si prarodiče dodnes střeží jako oko v hlavě. Podobnou hračku si můžete na konci výstavy vyrobit i vy. V poslední místnosti máme dílničku, kde si mohou děti vyrobit třeba vlastní postavičku do divadla, právě podle vzoru z někdejších dob. A také tam máme možnost nakouknout, zalistovat knihami, učebnicemi z dob od první republiky a dále. Hračky pochází ze soukromé sbírky rodiny Pecháčkových a vidět je v rámci této výstavy můžete na Chvalském zámku až do 25. listopadu.